Dobrý den, vážení diváci. Pokud máte rádi slovácké hory, tak se teď určitě dívejte na magazín Regiony. Očima Američanky. Takový název dostala výstava fotografií, které vytvořila Clarice Mařík z Knockhouse. Ta i se svým manželem Rayem přijela do Kunovic v červenci, aby představitelům města poděkovala za to, že přijali obyvatele Westu postiženého katastrofálním výbuchem. Zvesela začala výstava na radnici v Kunovicích. V pátek 27. září ji zahájila místní cymbálová muzika Kunoviané. Expozice nejrůznějšího zaměření rok co rok startují hodové veselí. Tentokrát byla výstava výjimečná tím, že na ní chyběla autorka. Není se čemu divit. Snímky z Vietnamu, Kambodže nebo Tajvanu jsou dílem Američanky Clarice Mařík z Knockhouse. Ke Kunovicím si i se svým manželem honorárním konzulem České republiky v Texasu Raymondem z Knockhousem, který na Velehradě obdržel vyznamenání, vytvořila pouto. Na výstavě její fotografické tvorby, vytvořené při cestách po světě s bývalým manželem, se nerozezněly jenom hudební nástroje, ale i hlasy členek ženského sboru z Kunovic. Clarice by zpěvačky potěšily stejně jako místní cymbálovka. Kořeny má totiž tato Američanka na jižní i severní Moravě. Rodinný přítel a někdejší obchodní ataše ve Spojených státech Jan Mazuch vysvětlil, že Ray a Clarice se potkali na kurzech češtiny poté, co oba ovdověli a rozhodli se vzít v jižních Čechách. V kostelíku v Majdaleně v roce 1999 proběhla svatba přesně na místě, kde jeho pradědeček, když odcházel 1870, do Spojených států, tak se tam vlastně s jeho ženou, původně Kostečkovou, oženil a spolu odešli do Spojených států. Když novomanžela vycházeli z kostelíku, ptali se, proč nezvoní zvony. Dozvěděli se, že je vzali nacisté a tak je zafinancovali. Stejně jako mnohé další památky v České republice. Oba stále zachovávají staré tradice a v Texasu pěstují silnou česko-moravskou pospolitost. Letos v červenci se stavili také do Kunovic. Přijeli poděkovat paní starostce Majíčkové za péči a vůbec iniciativu, kterou Kunovice a paní starostka podnikla se svým týmem pro organizovací pobytu třech mladých studentů, kteří přijeli s doprovodem po katastrofě ve skladišti hnojiv ve Westu. Oni si toho nesmírně vážili a já naopak jsem si zase vážila toho, že se dostali sem k nám a že jsme měli možnost si s nima povídat, protože jsou to úžasní lidé, kteří opravdu to češství v sobě mají možná víc a možná víc si ho váží, než my sami tady Češi. Několik fotografií, které budou na Městském úřadě v Kunovicích k vidění do 24. října, dokumentují i následky katastrofy ve Westu, se kterým Kunovice možná navážou hlubší vazby. Někde daleko, někde v USA ví o tom, že jsou tady Kunovice, že vždycky je tady otevřená náruč a vždycky se sem můžou vrátit. Na tradiční výstavu v Kunovicích navázala páteční večerní hodová beseda u cymbálu s muzikou Lintava v kulturním zařízení Pálenice. To hlavní ale přišlo v sobotu. Na programu bylo nejen předávání práva chase a zpívání u radnice, ale i otevření dalších výstav. Poslední víkend v září je v Kunovicích pořádně živo. Na páteční vernisáž a večerní besedu u cymbálu navazuje celá řada akcí. V sobotu před radnicí vyrostly stánky a jarmareční dění. Tady doplnilo zpívání členů mužského sboru z Kunovic a jejich hostů. Blízko sportovní haly se zase bavili především malí účastníci hodového veselí. Jako vždy byly k dispozici kolotoče a pro odvážné i jízda na ponících. Od té doby, co nový velmi slušivý kabát dostal panský dvůr, se i jeho nádvoří plní lidmi. Tentokrát tady zvala do slováckého sklepa na ochutnávku slovenských vín cymbálová muzika Polunze Staré Turé a zahrál i dechový orchestr základní umělecké školy z Veselí nad Moravou. V útrobách panského dvora se přitom konala vernisáž malová srdcem, domova pro osoby se zdravotním postižením na Bělince. Jsou tady obrázky našich klientek, celkem tady vystavuje 9 našich klientek,
některé více, některé méně obrázků, ale každá aspoň dva obrázky. Je to vlastně taková zhruba roční tvorba od minulého roku, kdy jsme vystavovali dokonce v Senátu v Praze. Je to i prodejní výstava, některé ze 65 vystavovaných obrázků malované různými technikami už jsou dokonce prodány, ještě nám ani vernisáž nezačala. A na konci nám pan David Vacke, herec Slováckého divadla, udělá dražbu tří vybraných takových velkých krásných obrazů. Prodávala se ale i keramika. Jako každou správnou vernisáž i tu v přednáškovém sále doprovodil kulturní program, který si v muzikoterapii připravili klienti, včetně autorek vystavovaných prací. Další výstava s názvem Kroje dolního Polšaví byla k vidění ve společenském sále. Nejdůležitější součástí hodu ale zůstává obchůzka chasy městem, vyvolávání stárků u domů rodičů a předávání práva starostkou Ivanou Majíčkovou. V loučku asi 30 krojovaných párů se objevil také David Janík, který potvrzuje, že hody jsou jedním z největších tradičních svátků v Kunovicích. Rodiny se sjedou a známí, přátelé, kamarádi se tady potkávají, bývají koncerty dechovek, různých vystoupení tady kunovských souborů a tak dále. Je to určitě jedna z největších akcí, co se Kunovicích a folkloru týká. Chasa po odpoledním šiv kostela svatých Petra a Pavla vyrazila do ulic. První zastávkou byl prostor před domem mladšího stárka. Teďka budeme pokračovat tady po hlavní odhluku, zase zpátky do města a pak zase nějakou uličkou dvěma k té starší stárce. Pak to pokračuje před úřad městský, kde dostaneme snad právo, aby jsme mohli ty hody vlastně dělat, aby byly s právem. A pak od 7, od 8 pokračuje zábava na sportovní hale v Kunovicích. Mladšími stárky byly Ondřej Škrabánek a Petra Vajdíková. Role starších stárků na sebe vzali Martin Pěcha a Zuzana Juračková. Hody v Kunovicích uzavřelo nedělní vození Berana a hodové dozvuky. Asi není třeba připomínat, že 28. září se slaví svátek svatého Václava. Ne každý ale ví o tom, že o den později má jmeniny svatý Michal. Jednou ze slováckých obcí, která slaví Michalské hody, je Staré Město. Tolik krojovaných se jen tak nevidí. Ve Starém Městě to ale není nic, na co by místní nebyli zvyklí. Michalské hody se tady koncem září slaví opravdu ve velkém. Pravidelně se schází až 250 lidí v kroji, včetně muzikantů a dětí ze souboru Dolinečka, což potvrdil i letošní mládek Jan Pluhař. Můžete vidět, že tady opravdu je hodně těch dětí mladých, že se snaží zapojovat ty rodiny a i ty děti. Zvykali na to, na ten folklor, na ty tradice a prostě žije tím celá dědina tady. No. Ta tradice se tady drží zhruba od roku 1956, pravidelně možná od toho období, co já si pamatuju dvakrát nebo třikrát, kdy skutečně hody nebyly, co si vzpomínám teda velmi dobře, potom v roce 1997, kdy byly povodně, tak nešel průvod jako takový, ale sešli jsme se tady tenkrát v té době u radnice a jakýmsi způsobem si udělali v té době veselo. A veselo bylo u radnice i v roce 2013. Nejdůležitější roli přitom sehráli stárci Karel Šuranský a Dominika Sojáková a mládci, kteří jsou ve Starém Městě dokonce čtyři. Pavel Dovrtěl s Lucí Timrovou a Jan Pluhař s Kristýnou Vaculíkovou. Hlavní pohoštění je ale především na stárcích a jejich rodinách. Musí nachystat samozřejmě dům pro to, aby tam pohostili vlastně celou chasu. Pak další přípravy vrcholí tím, že vlastně na hodové zábavě se jdou tanečky hodové, které nacvičuje vlastně třeba půlka chasy. A jinak samozřejmě každý si musí připravit kroj, což je vlastně to hlavní, že si můžete vidět pěkně připravené kroje, prostě naškrobené košile a tak. Ale každý to dělá rád. Dlouhý krojovaný průvodce za doprovodu policie vydal v sobotu odpoledne od radnice po hlavní silnici k Sokolovně. Tam se ženská a mužská část rozdělila. Děvčata šla ke stárce a kluci Sochorcovou ulicí ke stárkovi. Jakmile ho vyvolali, šli si pro stárku. Pak se všichni vrátili k radnici, kde jim starosta předal právo. To jim umožnilo aspoň na chvíli vládnout nad městem. Tam jde o to, že to v dnešní době moderní, to mladí lidé dělají, že se sjedou, když to řeknu, z vysokých škol, ze škol a prostě dokáží zachovávat lidovou tradici, což si myslím, že nesmírně důležité a taky důležité pro jakýmsi způsobem takovou sounáležitost Starého Města a vůbec toho Slovácka jako takového. Zatímco staroměstské hody připomínají svátek svatého Michala, ty v Ostrožské Nové Vsi jsou svatováclavské. Zahajuje je velká páteční akce, a to stavění máje.
Lidové písničky Dobrá nálada a pár loků slováckého vína nebo slivovice, které mají dodat kuráž především mužské části Chasy, doprovází hodovou veselici v Ostrožské Nové Vsi už v pátek odpoledne. Oslavy svátku hojnosti i svatého Václava tady místní zahajují stavbou majky. Důležité je to, aby korunka stromu oplývala barvami a poutala oči všech kolem jdoucích. O to se postarali děvčice, které na zelené větvičky a na část kmene připevnili krepové růže a stuhy všech možných barev. Jakmile byla majka připravená, ke slovu se dostali chlapi. K celkem složité operaci jim vyhrávala novoveská banda. Postavení máje jsou zapotřebí desítky rukou a několik koordinátorů. Nakonec se novovešťanům majka podařila vztyčit a ozdobila centrum obce. Spolu s čtvrteční výstavou Jana Bodka na obecním úřadě odstartovala hody v Ostrožské Nové Vsi, které vyvrcholily v sobotu. Zatímco část účastníků se bavila v centru obce na kolotočích a jarmarku, hodová chasa chodila po stárcích. Těmi byly letos Vojtěch Blažek a Lucie Kučerová. V čele průvodu přitom hrdě vykračovali jezdci na ozdobených koních. Bandérium s Chasou, muzikanty z Novovešťanky a dalšími krojovanými dorazilo k poště v sobotu odpoledne. Jako vždy hodaři pojali žádání o právo s humorem. Chlapom bývá na labuťák, pravda, jak si jde zdravo. Radši jsme vás, páni radní, došli žádat o právo. Nechyběl ani zápis policajta, který tentokrát přečetla jeho manželka, protože mu únava z předešlých oslav nedovolila přijít. A povídálně, mám žaludek jak na vodě. Než sebou do postele chlopíl, do rúk mě tento papír vlepí. Starosta Ostrožské Nové Vsi Stanislav Tureček pochválil krásně upravenou chasu a právo Stárkovi předal. Děkuju v chase, že přišla v kroji, děkuju rodičům, děkuju všem, co organizují hody a nezbývá mě nic jiného, než Stárkovi předat právo. Stárku, předávám ti hodové právo. Požehnané právo pak putovalo do rukou nejvyššího chasníka a svatováclavské hody v Ostrožské Nové Vsi mohly se všemi potřebnými náležitostmi pokračovat až do nedělního večera. Hodový magazín Region je u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou u dalších informací z vašeho kraje.